Aburrito. Incantatem. Ty vole. Incantatem? Počkej, já se ještě zkontroluji, jestli jsem to napsal správně. A je. Prostě, přátelé, to jméno je důležitý, Já už jsem ho přečet, Ježíš. ale dal jsem si špatný link, kámo. To znamená, že já musím najít v Faraona mailu. už jsme taky měli mimochodem, jo? Faraon už taky byl, ale Incantatem to je... Kámo, průser, vole. Já už jsem ho přečet, tak ho musím zahrát, ale já jsem si omylem ten link vlastně. To nikomu nejde přes pusu jako Incantatem. Ani podle... Incantatem. To se musíš naučit, abys to řekl jakoby plynule. To je pruser jako. Mě my ho asi nepustíme, kámo, Ne? protože já jsem se vyfailoval vlastně. Počkej, já jsem ho možná našel, ty To je vole. frajer. Jo, kámo, já jsem ho našel. Jo, já jsem si totiž dal špatný link, jsem si skopíroval, víš, když jsem to zapisoval, ale našel jsem ho, tak nepřijdeme o to. Incantatem, teda jsem tam napsal Incantatem, píčo, nemýlil jsem se, je to tak. Incantatem. Ahoj. Čauky, čauky. Já neberu všechno vážně, jsem si všim v chatu, já prostě jenom hledám někoho, s kým budu já spolupracovat, to znamená, že... Počkej, a já ne? No my... Jo, už jsem si myslel. Ježíš, ty vole. My hledáme Uf. někoho, s kým my budeme pokračovat. Ne ty. Rozumíš? Incantate můžem? Jdem na to. To mi co říká ten beat. To je sample Fíbá vodě salta! Jo. Jsem já, že jo? Aha, okej. Okay. Delirium. Ještě Sabík přišel od Tyhle blbě Děkujeme. vidím, kámo. Hell Wormseek. Ty vole, to je frajer. Bo frajerka. Když Děkujeme. nestíhám kupovat vaše oblečení, tak vás podpořím aspoň tady jste top. Díky za to. Díky. Jdeme na to. Jenom podotýkám, že Máš ten sample použitý už. to vyšlo po mně až. To asi jsem byl hodně jako producentů. Víš, proti tomu nic. Akorát bych si zkontroloval, když to posíláš někomu, kdo už to použil, je to divný. Jako potrčaruju, jako fotrfackuju a hrozně to zlofakuju. Finý ten inkantátem přerušuju, mizem pryč. Měl jsem zájem, už nečekám tvoje messages, Resident Evil. Messages? Ale Kámo. zas to nedal úplně špatně. Messages. Je to... Feast, feast. Není to spíš Americký Salifonio? rapper. 50 centa. Malý rapper, to väčší neviem. Nevíš, čo? Three one day shine, Pari Exton. Malý šorik. Pari Samut, inaký trototo. Himanej, malý škoty, apes. Historo. Finý ten kantátem přerušuju, mizem pryč. Měl jsem zájem, už nečekám tvoje messages. Resident Evil, a jsem dead jako Steven. Mám poruchu jako on, přitom pořád mluvím píšu. Víš píču, co žiju a nevíš ani hovno. Každý máme jinak nastavený, že příče hodnot. Já se dívám skrz okno, vidím jak chodíte rovně. Já chodím non stop kolmo a v mé hlavě jsou povodně. Já nedokážu zastavit tsunami těch vás. Přichází ty slova, kdykoliv zapnu instrumentál. Lidi Ty ví, že vole, jsem ale... real a mám flow, co má styl. Že další řádek to zadám, bude zase další díl. Music jsem si podmanil, víc jsem dávno odpadil. Zase další ego trip, téma jsem nenastavil. Jsem to nezastavil, jsem to jen postavil na nohy a nevím, kde jsem vzal tenhle skill. Jsem byl ill, můj bratr ill, byl kill, byl v žlutým ohozu, sekám každýho, kdo tu zbyl. Je v pohodě, ale kámo, týpek. Jako v pohodě, repově je v pohodě. Edit jako... Jako věci, co říká mě, počkej. Ne, Ty už věci, co nic. říká, jsou jako takový basic, Jsou ale repově byl plytký. kámo rovnej, jako Byl slušně. no. Hodně to střídal, který mi, mě to bylo líto, já jsem si dovedl představit v jeho podání, kdyby ty rýmy jako hrotil. Třeba dlouho. Jako Že mu, je sečil. by mu to jako slušelo, tomu Jako týpkovi třeba, sečil nebo ale satan. na sečil byl hustý tenkrát. Ten mě vlastně bavil jako svině, no. Ten přesně držel to, co jsem si přál.
A kvalitu, to samý jsem si přál jako u něj a on to prostě jako vystřídal vždycky jako. Ale umí rapovat podle mě, rytmiku má v malíku. No, za mě. Na tomhle tracku celkem. Za mě 4, přes 5 se nedostane, bohužel. Já taky jsem ne, 5 bych mu taky nedal, kvůli zvuku hlavně. Zvuk, no. I ten hlas byl takový jako... No ten hlas nehodnotím, jsem... ten byl takový. Ale tak to ne... Byl taky trošku přikrcený. Ale nebyl špatný rapper. Ne, to ne. Nebyl špatný rapper, ale Sečiha už tady jednoho máme. Takhle bych to zajebal. Tak, máme 54, dáme si poslední věc, dáme, zkusím...